Ahoj kamarádi a kamarádky. Tak zase sedím u stříhání videa. Těšil jsem se na víkend, přes týden bylo nádherně, bylo teplo a teďka na víkend se tak ochladilo, že i Leninovi jsem musel nasadit čepici, protože mu byla zima na tu jeho holou kebuli. Bych si zase hrát na říjnovou revoluci. A tím, že je lockdown, tak jsem limitován tím, kam mohu vyrazit a jak jsem slíbil v minulém videu, tak jsem se vydal na vrch Vítkov, který tady mám poměrně blízko a hodně často si tam chodím odpočinout, třeba i po práci, takže ho znám velmi dobře. Vy určitě budete znát vrch Vítkov z naší historie. Poté, co v roce 1415 upálili mistra Jana Husa, tak papež v roce 1420 na žádost císaře Zikmunda vyhlásil křížovou výpravu proti Čechům. Co to byla křížová výprava? Normálně panovník postavil nějaký vojsko nebo se s někým spojil, ale v případě křížových výprav se k tomu připojovali rytíři, dá se říct, z celé Evropy. Dokonce v tomto případě po boku Zikmunda tam bylo i část českých rytířů i z Moravy. A podobně jako v rámci křížové výpravy se snažili osvobodit boží hrob, tak tady v tomhle případě se snažili pobít co nejvíc kacířů a tím spíš se dostat do nebe. Když přitáhli k Praze, tak se jim podařilo obsadit Pražský hrad a Vyšehrad. A vrch Vítkov byl poslední kopec, který když by obsadili, tak by byli schopni Prahu vyhladovět, protože by kontrolovali všechny přístupové cesty. Jan Žižka nahoře postavil ty dva legendární sruby, mezi nimi byla hliněná nevysoká zítka, přední tři mělké příkopy a podle kronik tehdy na Letné bylo přibližně 30 000 křižáků a ti zaútočili na ten Vítkov nepochopitelně všichni. Podle kronik to bylo zhruba 6 až 8 000 jezdců, kteří mimo jiné na ten hřeben vyjeli právě někde v místech toho krejcárku, kde jsem natáčel to minulé video. Zaútočili na ten Vítkov, který zase podle kronik bránilo necelých 30 husitů. Nicméně ten Vítkov teďka, když tam budete, tak ten vrch je poměrně široký, ale ta šíje toho hřebene byla v té době toho 15. století výrazně užší. Takže ty jezdci, tam se jich vedle sebe vešlo jen několik a teď na ně tlačil ten obrovský dav. Takže oni pravděpodobně i tím tlakem zezadu se dostali přes ty první tři příkopy, dobili jeden z těch dvou srubů, který tam husité postavili. A vlastně v té chvíli té největší krize tam dorazili z Prahy a zase podle kronik bylo to zhruba 50 střelců, nejspíš s kušemi nebo s luky, doprovázených sedláky z cepy. Pro ty křižáky to bylo takové překvapení, že tam vypukl absolutní zmatek a pokud vrch Vítkov znáte, tak na obě dvě strany je relativně prudký. Na tu jižní stranu, odkud přišla ta pomoc, tak ne tolik, ale ta severní strana směrem do Karlína je hodně prudká, takže hodně těch jezdců tam právě tím tlakem z boku padalo, aniž by se jakéhokoliv boje zúčastnili. Tady taky vznikla ona legendární věta, kdy oni tu porážku ospravedlňovali tím, že Češi nebojují podle regule. To znamená, nebojují podle soudobých pravidel. Tehdy bylo normální před bitvou se sejít, sešli se dva vyjednavači a dohodli se, kde a v kolik hodin se začnou mydlit. Zatímco ty husiti vůbec nebojovali podle tehdejších pravidel, ale to je obecně známo, využívali vozovou hradbu. Mimochodem, tam je zajímavý, že poprvé ji vlastně použili v bitvě u Sudoměře mezi těmi dvěmi rybníky a používali ji i nadále, ale ještě v roce 1432, vlastně 13 let potom, v bitvě u Ústí, ty rytíři, ta těžká jízda zase se pokusila tupě porazit nebo prorazit tu vozovou hradbu, ačkoliv se jim to nikdy předtím nepodařilo, tak to zkoušeli pořád dokola při kdejaký bitvě. Navíc tam byly využívány pální zbraně, husiti jako jedni z prvních v Evropě, ne-li úplně první,
ve velkém množství využili pální zbraně. Jak to dopadlo? Jak to dopadlo, určitě víte, dějepis jste se učili, takže tehdy pro nás dobře. Nicméně další křížová výprava vytáhla do Čech v roce 1421. Ta byla poražena u Žatce. Čtvrtá v roce 1427, ta došla jenom k Tachovu. Pardon, třetí, 1427, ta došla jenom k Tachovu. A čtvrtá skončila u Domažlic. Stačilo, když slyšeli zpěv husitů, a to bylo v roce 1431. Nicméně od té doby se říká, že Češi jen od Čechů poražení býti mohou, protože v bitvě u Lipan v roce 1434 Češi porazili Čechy. My si, Vítkov, projdeme, nejenom, že tady uvidíte ty schody, uvidíte několik zajímavých míst, ukážu vám i pěší tunel do Karlína, ze Žižkova dolů do Karlína. Oba dva jeho konce byl dlouhá léta rekonstruován a mimochodem právě i z tohoto tunelu je vstup do protiatomového krytu, který je postavený i pod vrchem Vítkov. Pak si ukážeme ještě jednu zajímavost, a sice pod Vítkovem byly udělané dva nové železniční tunely. A ten starý původní, který můžete znát i z celé řady filmů, tak teď slouží pro pěší, pro cyklisty, pro bruslaře. Je přes 300 metrů dlouhý a uvidíte záběry i z něj. Pak vám pustím video nožích opinel, které jsem natočil v průběhu týdne, protože jsem nevěděl, jaký bude počasí, jestli bude možný venku mluvit nebo ne. A úplně na závěr, když vydržíte, tak uvidíte jeden záběr na pomník fotbalisty, který stojí v Libni. Tak vám přeju příjemnou podívanou. Thank you.
pokud všechno dobře dopadlo, tak jste viděli hned dva tunely. Viděli jste i Pavlačový domy na Žižkově, viděli jste celou řadu záběrů jarní přírody. A teď si řekneme něco o nožích Opinel. Opinel to je podle mě takový klasický nůž, který je absolutně ideální na výlety. Kapesní nůž pro to takzvané to EDCčko, pro to případně i každodenní nošení. Já jich mám několik. Tady bych vám chtěl ukázat tenhle, který mám v podstatě nejdelší dobu. On mi na něj kdysi spadl kámen a tady jsem měl takovou nepříjemnou prasklinu. Ta dřevěná ručka mi vlastně umožnila to, že jsem to mohl bez problémů pilkou odříznout, upravit si to. A z toho nože se stál nůž, který se nosí daleko pohodlněji, nežli když potom u toho dalšího uvidíte tu masivní dřevěnou ručku. Opinel je charakteristický tím, že má kroužkovou pojistku, kdy ten nůž můžete zajistit a vytvořit si z něj vlastně pevný nůž. Tady ten druhej, který znáte rovněž z mých videí, tak ten jsem si taky trošičku upravil, konkrétně tady v tom místě jsem to vybrousil, protože tam bylo strašně málo prostoru na nehet. Oba dva jsou velikost 9, protože ta velikost 9 mě absolutně vyhovuje do ruky. Zase je to výhoda nožů Opinel, že je dělají v několika různých velikostech, které si můžete vyzkoušet a v podstatě si pořídíte nůž za nějakých 300, maximálně 400 korun. Tady tohle je jeden z mála nožů, na kterých mám tady takovouhle hloupost. Ta hloupost je tam proto, možná jste si toho všimli, já to za to vytahuju z toho pouzdra. To pouzdro je české výroby, popravdě řečeno netuším, jak se jmenuje ten výrobce. Je to přímo na velikost 9. Tady vidíte, že prostě ta kůže, jak je měkká, je to ošoupaný, já to opravdu nosím poměrně často. Proč jsem zmiňoval tady tuhle potvůrku? Protože tyhle věci na pracovní nože prostě nepatří. Na pracovních nožích se nesetkáte s nějakou dírkou nebo s nějakým závěsem, protože se to může potom motat při té práci jako takový. Nevidíte to na jakutských nožích, nevidíte to v podstatě ani na těch pracovních nožích od Mory. Dávat si na nůž, se kterým pracujete, nějakou takovouhle ozdobičku, to tak možná, když by byl rituální, anebo když by to byla nějaká vycházková šavle. Stejně tak prostě ty dlouhý oka. Někdo říká, že to je super, že si to můžete dát na zápěstí. Popravdě řečeno, když vám vypadne z ruky nůž, který máte pověšený na zápěstí, pokud by to bylo při sekání, tak budete rádi, když se ten nůž neprotočí a nesekne vás. Další věc, která vám tam hrozí, když člověku vypadne z ruky nůž, tak většinou má tendenci cuknout tou rukou k tělu. Když by v tu chvíli vlastně ten nůž se otočil takhle, tak maximálně způsobíte zranění. Taky se třeba říká, že je dobrý tím protáhnout ruku, aby vám nesjela na tu čepel, abyste se při řezání nepořezali. Popravdě řečeno, já se přiznám, že za svůj život jsem se setkal s hromadou lidí, kteří se při řezání řízli do druhé ruky. Nesetkal jsem se nikdy s nikým, komu by ruka sjela na tu čepel, protože nůž to je něco, před čím nás od malička rodiče varujou, že to je nebezpečná věc. A my máme, ani si to uvědomujeme, v podvědomí zafixováno, že pokud s nožem pracujeme, tak ho prostě musíme držet pevně. Nicméně, tyhle nože znáte z mých videí, ale já se vám přiznám k jedné věci. Když natáčím video, používám tyhle nože, protože jsou prostě takový trampsky vyhlížející. Ale ve skutečnosti mám ještě třetí Opinel. A ten je klasický filetovací. To už je velikost 10. Popravdě řečeno, když jedu do přírody, chci si uvařit a nenatáčím video, tak vždycky vozím tady tenhle nůž, protože ten je na potraveny snad to nejlepší, s čím jsem se prostě kdykoliv setkal. Ty nože Opinel jsou opravdu na takovýto přeříznutí provázku, ořezání prutu, nařezání potravin. Nejsou na žádný velký práce, i když si myslím, že třeba tady tyhle dva by to zvládly, tenhle ne, protože je výrazně tenčí. Jsou výborný na
křesání, pokud používáte křesadlo, protože mají ostrou hranu. Tím jsou zase ale naprosto nevhodný pro vyřezávání, protože když byste další dobu vyřezávali, opírali si tady palec, tak ona stačí chvilka a už se vám tam začne dělat, taková bolestivá čárka. Takže nůž je buď to na dobrý na škrtání, protože má ostrý hrany, anebo na vyřezávání a v tu chvíli má tupou hranu. Při tom vyřezávání, pokud prostě chcete mít čas a cit a vyřezávat tou špičkou, tak si prostě ten palec potřebujete opřít. Když byste s tímhle vyřezávali delší dobu, bude to opravdu nepříjemný. Takže takhle. To by bylo k nožím Opinel. Mám ještě menší, ale považuji za zbytečný, abych vám tady vystavil nože, které v podstatě vypadají téměř stejně. Ty menší jsem vlastně dostal jako darem. Občas je vytáhnu, ale většinu času tráví v šuplíku jako součást nějaký sbírky. Takže to by bylo k nožům Opinel. Teďka máte před sebou posledních pár fotografií a rozloučení a já vám děkuju za vaši pozornost.